Vítám vás u dalšího videa z Paladins a tentokrát budu hrát tady Groka. No a řekněme, že pokud mě to naštve, jakože minulý video se docela vydařilo, ale hrál jsem od té doby pár her, dokud jsem se i pokoušel natáčet, no a nevyšlo to úplně ideálně. Tudíž, pokud to zase dopadlo úplně na hovno, tak od teď už budu hrát jenom Zina. Prostě budu vydávat jedno video za druhým, čistě jenom za Zina. Protože Zin je prostě ideální postava pro mě, jako jen tak v klidu, deflect. Většina lidí se tím ještě sama zabije. Pak si hodím nesmrtelku, odplazím se někam v duchovi. Basica taky se lehko hitujou, protože jsou poměrně plošní. Nemám s tím problém. Stejně zvláštní, no, jakože hraju za Zina a najednou všichni jsou úplně jak retardi a pak hraju jakoukoliv jinou postavu a dostanu smazáno. Já fakt nevím. Nemyslím si, že bych za něj hrál tak dobře. Nebo prostě lidi neumí hrát proti Zinovi. Což je trošku divný, přitom to není vůbec těžký. Když hodí deflekt, prostě do něj nestřílet. A když ho tak nestát u něj, aby neseknul zpátky. No, co člověk nadělá. Každopádně máme ho proti sobě. A nevíme, jak tohle bude vypadat. Jak oni to mají? Mají dva healery. To je nepříjemný. Damager. Mají frontline a my máme taky frontline, což je fajn. Máme taky dva healery. OK. Máme úplně stejný týmový složení. Tak jsem na to celkově zvědavý. Kurňa, jak dlouho se to ještě bude načítat? Nečeká se. Čeká se na mě. Kurňa, proč? Rachel se čeká na mě. To se mi úplně nezdá. Protože mě by měly hořet ty plameny, abych byl jakoby načtený. A oni nehořej. Doufám, že se tady nestala nějaká chybka a nespadne mi to. To by bylo docela nemilý. Jajajaj. No tak, načítej, načítej. No nic, já to střihnu a až se to načte nebo nenačte, tak se pohnem dál. Tak, nějak jsem se seknul na načítacím okně. Zkusím healování svojí lightning stávkou. Vemu si cauterize. OK, tým to zvládá i bez mě. Sakra. Kill to heal. Tým to docela zvládá. Trošku mě mrzí, že prostě ta hra, já jsem musel jí kompletně restartovat, mezi tím oni tady dali dva objektivy. To, že healuju basic atakama, není vůbec špatný. A jo, já jsem přechargeoval zbraň. Nerad bych rypnul. Tak. A kurva. No ano, když ty prostě rozštípe ultimátkou, tak proti tomu moc nenadělám. Kolik mi nandal? Já se nemůžu podívat? Divný, ne? A to je jedlo. No, škoda, že z téhle hry nic moc není, no, protože půlku jí prostě splnili během toho, co mě se ta hra nehodlala načíst. Thank you.
Nice. Tak to bylo poměrně rychlý. Řekl bych, že bych dal ještě minimálně jednu. Tak jo, už se mi po několikátý po sobě stal ten samý bug jako minule. Prostě ta hra se nenačetla. Musel jsem doma vypnout, zapnout znova a teď se to načte za chvilku. Což je docela zvláštní. A jako štve mě to. Udal jsem si basic atakovací build. A náš tým actually vypadá, že docela tuší. Přestože jsme nepiknuli healera, teda healera, jo, já hraju healera, nemáme tanka. Ale když ten tým tuší, tak to asi není takový problém, já jsem si říkal, že to bude na hovno, to bude další hra na prd. Protože důvod, já jsem se sice vždycky do těch her docela dostal a i docela brzo. Ani jakoby mi moc nechyběl, ale přesto je prostě odmítám vydat, protože v těch hrách bylo tak, co já vím, nějakých 10%. Možná 15% nějakého gameplay, který za něco stál, jo. Zbytek byl prostě random kraviny, kdy jsme my nebyli schopni cokoliv udělat. Protože tým, nepřátelský tým kepnul objektiv, měli payload, a místo, aby náš tým stál u něj a defendil, tak vlastně... Já tam nechci úplně umřít. Tak tohle mě taky pomalinku jako začíná štvát, že musím stát u toho objektivu. A druhou stranu tanka nemáme, no tak. Všichni tady budou střílet. Teď jsem mrtvý jako to. O tom žádla, ty si tady stojí všude na ochozech. A naši flankové nejsou schopni je zabít, ale na druhou stranu jako musím uznat, že tenhle tým oproti tomu předchozímu hraje úplně libově. Takže si nemůžu stěžovat. A prostě, pokud to hrajete a hrajete to tak, že nepřátelé mají payload a vy odběhnete všude různě po mapě, každej sám, to hrajete prostě špatně. Neříkám, že jsem v tom expert, ale prostě ta hra je o tom, že máte ten objektiv defendit. Navíc když jste pohromadě, tak máte větší šanci někoho sundat. Prostě se smažíte jak nic. Když se rozběhnete někam pryč, tak naopak sundají oni vás. O tom to je, jo. Přijde mi, že spousta lidí tady v té hře nehraje špatně. Oni umějí hrát za tu svoji postavu, ale neříká jim nic prostě týmová spolupráce, nebo prostě cokoliv, že by hráli prostě pospolu. A na ten objektiv, jako, to je taky hlavní. Prostě hrajou na všechno možný, hantěj killy, prostě na to, ať si hrajou Call of Duty, nějaký Team Deathmatch. Nebo vlastně i tady, že jo, Team Deathmatch. Sure, není problém. Ale Siege je prostě dělaný na to, že se hraje na ten payload podělaný. Tudíž teď jsem opravdu rád, že máme tady ten tým. Takže mě napadlo, že buď to budu hrát jenom Zina, za kterýho prostě mě to baví, ať prohrávám nebo ne, protože je prostě docela dost silná postava. A je tamhle nevyhýluju, no bohužel. Někdo se nám dostal do zad. Jo, někdo, ty vole, úplně všichni. Tohle nedopadlo dobře. O, na druhou stranu, mohlo to být horší. Ještě furt žiju? OK. To jsem úplně neočekával. To je docela cool. Dostanu tady nějakýho heala. Auč! Naštěstí mě healnul kill to heal. Je vždycky dobrý. Každopádně tady si hodíme nějaký healando. Nice. Tady ten tým jako fakt docela dost tuší. Jinak tady ten basic atakovací heal se mi líbí, to je v podstatě něco jako máte Moralesku v Heroes of the Storm, nebo prostě medika ve Starcraftu jako takový. Nebo vlastně Mercy v Overwatchi. A to se mi docela líbí.
Já se tady snažím nějak healovat. Hlavně to je na větší range než ty totemy. Prostě má to něco do sebe. A ještě když ty totemy jsou k tomu jako bonus, tak ta hra je super, jako pokud ty lidi jakž tak zkušejí za ty svoje postavy. Neříkám, že musí být úplný profíci, ale aspoň základ by měli mít. A spíš hlavně o to, jak hrát ten objektiv, no. Jít pohromadě. Samozřejmě flank může jít bokem, ale taky jenom na nějak dozadu do backliny, a ne, že tam nalítne přímo na objektiv. Jako absolutní magor. Já můžu lítat vlastně, a? Jsem ani nevěděl. Výborně. Jako tohle bylo poměrně nečekaný na to, jak dopadla ta předchozí hra. Nebo ty předchozí hry. Tudíž je to docela fajn. Takže tak no, buď to budu prostě vydávat jenom takhle ty povedený. Nejde o to, aby jsme vyhráli, ale jde o to, aby ta hra fakt za něco stála, ne? Že prostě já tam zbydu jako poslední, protože všichni tam nalítlou jako magoři a chcíplou. A jako pak je o ničem. A nebo prostě budu hrát Zina, za kterýho mě to baví, a třetí možnost je, že bych hrál prostě s někým. A to by se musel domluvit nějaký čas, a jelikož já to nahrávám tak nějak na random, tak je to poměrně těžký, no. Škoda, že už nemůžu dostávat tadyhle ty věci. Škoda, že je to vlastně... Nevím, jak je to omezený, že jako jenom několikrát to můžu teda... Co ten healing? Není nic moc. No, celkově ten náš healing asi nebyl úplně potřeba, no. Ale snažil jsem se držet, jak tak snažím u někoho, tak i sebe. Pak jsem dal nějaký pěkný, epický moment na konec, si myslím, takže... Nebyla to asi úplně špatná hra, hlavně jsem byl na objektivu, no. Jsem byl v podstatě náš frontline. Tak jo, a teď bych dal ještě za nějakou další postavu hru. A víte co, když jsme u toho, tak já si toho Zina vemu. To je takový můj main víceméně momentálně. Prostřídal jsem jich víc, byl to Viktor, byl to Grover, všechno možný. Doufám, že ten poslední nebude úplný dement a veme frontlina. Protože prostě, sice minule to vyšlo, ale... Nemuselo být teď, výborně. Šikulka. Dokonce je fajn, že na Zina mám tadyhle ten skin. Já myslím, že jsem Zina totiž taky dlouho nenatáčel. Já jsem za něj sice hrál, tak nějak, když jsem hrál solo, jen tak něco, když byly nějaký eventy a podobně, nebo když jsem hrál s kámošema, tak jsem hrál Zina. Ale jinak myslím, že jsem ho nenatáčel a s tímhle skinem asi taky ne. A za tenhle skin jsem jako fakt rád. To byla truhla, kde jsem mohl dostat několik skinů a říkal jsem si, tyhle, to je všechno na postavy, který nehraju, ale je tam tady ten Zin. Boom, a měl jsem štěstí, dostal jsem ho, jako to je fajn. Doufám, že se ta hra načte tentokrát, protože jestli ne, tak je to prostě v háji. Já nevím, jak to funguje, já už jsem tu hru zkoušel i vypnout normálně. Ale to prostě nevypadá, že by fungovalo, já se prostě nenačtu. A je to docela smutný. Nevím, co s tím jako mám dělat. Prostě fakt jediný, co funguje, je tu hru prostě vypnout natvrdo a spustit ji znova. Pak se fakt po chvíli načtu a já nevím, jak to funguje. Ale mrzí mě to, no, že prostě takhle ten kus jim vlastně zruším, kus té hry poměrně zhatím. Perfect blok, Ičko, můžu si něco koupit, výborně. Nějaký anti-heal, protože přece jenom... Přece jenom popáleniny se docela blbě léčej. Tak, pojď ty hajzlíku malej. Já ti dám tady hrát flanka za pipa, ty vole. Kdo to kdy viděl? Roštípat nějaký turety. Zdá se mi to, nebo to je další barik? Že tu máme dva nějakým způsobem. A je zase ten pip, ty vole. Hovadina je nahopsající. Škoda, že jsem si nepřebil. Nice. A tady vlastně nefunguje nice job. Yikes.
Jsem udělal trošičku blbou chybku, no. Jsem dostal za toho Zina vlastní medicínku. Protože prostě reversal, no, od Androxa. To je asi jako střílet do mýho deflektu, no. To je stejná blbost. Musím přijít, že ten Pip vůbec nikoho netrefil. Ten Pip je prostě blbej. Neříkám, že já to hraju úžasně, ale... No, výborně. To je ten jejich tým celkově mi přijde, že je nějaký jako... Ajajaj. Uf, stihl jsem dát kvéčko. To je jako jediná záchrana moje tady. Týpek to hraje na ultimátku, no docela. Já bych tam možná... Já nic tam nechci úplně letět. Nalítnout s ultimátkou, i když... A... O důvod víc, proč jsem neměl nalítnout ultimátkou, protože jsem úplný ocas. Já to musím prostě obejít. To mě sere, že tady není mount takhle, nebo to no, teďka vlastně já musím na rychlej přesun použít. Normálně pěšo, anebo tady házet tyhle ty vývrtky, no. Nice. A řekl, že to docela vyšlo, tohleto. Prostě actually hraju flanka aspoň, jo. A? Týpek aspoň tuší, jak hrát proti Zinovi. A ne, dost dobře. Jo, Zin je prostě fakt můj main, no. Takže, řekl bych, že mi to za něj jde o dost líp než za ostatní postavy. A bych to mohl jít možná tu dilema. Jejda, to byl nepříjemný stun, popravdě. Auč. Naštěstí se ta ultimátka nevykástila. Kill to heal, to je určitě věc, kterou chci. Chronos taky. Já ani nevím, kdo mě zabil. Grover. Hm, tak to pak jo. A navíc na ní mám tenhle epický emote prostě, to je... To je prostě něco jinačího. Kindle, hehe. Dark Souls. No, Zin je prostě nevím, no. Je svým způsobem unikátní. Má ty basic ataky fakt trošku plošný, takže se líp hitujou pro mě. Zároveň má prostě dvě útěkovky, dvě nesmrtelky, takže jako... Není co řešit. Možná, že je trošku broken, ale za celou dobu ho prostě nepředělali, takže... Asi jim to připadá v pořádku. To bude bolet! Ono mě to nestunne, když já mám puštěný ten deflect. Jsem začal přebíjet trošku brzo, ale očividně to bylo úplně jedno. Ono mě to nestunne, když dám ten deflect, to je zvláštní. To mě mělo stunout, ne? Výborně. Zabitý deflektem. A kurva. Help! Help! Give your king a big hug. Kdo má bombáka? Oni mají bombáka. Tak pojď, incinerate them. No asi. A je. To chvilku trvá, než si všimnu toho, že má ten reversal. Hozenej. Tak pojď ty sráči. Plný zuby tě mám. On radši skočil z mapy, nebo je jako... Co se sakra stalo? Teďka jsme oba dva dali deflect, ale ten Pip mě jako překvapil. Určitě, že by jako mohl být mrtvej, ne? No, no, když ti nikdo nekreje záda, smutný. Je sice fakt, že to není ode mě úplně čestný mu jít dozad, ale... Vzhledem k tomu, že jsem tady už nějakou dobu a jeho tým mě nebyl schopný likvidovat. Ojo. Bringing out the big guns. Zabijem ho během ultimátky? To bylo docela cool. No nebo prostě všechny rozsekám. Hm? Tak jo. Takhle to docela jde.
actually ten tým byl taky jako docela superovej. Takže si myslím, že celkově ta hra byla docela dobrá. Kdyby takováhle hra byla každá, tak za prvé mám skrku velice rychle, vešly by se mi do videa 2, 3, 4. No, nebylo by to úplně špatný. No, výborně. Skill, jo. Hm? Parádička. Škoda, že já je teďka nemůžu komendnout, protože myslím si, že hráli docela dobře. 18 kill streak za tohodle, za Strixe, to je docela slušný. Damage, ten healing je taky pěkný. No, není to špatný, jo. Celkově náš tým měl jako hodně velký damage. I ta Furia, jako ta, měla docela bombový damage. Já jsem byl vyloženě zabiják, to myslím, že se nedá říct ani jinak, jsem prostě mordoval jedlo za druhým. Takže ono. Takhle kdyby šla každá hra, tak mě tahle ta hra i baví, ale prostě to nejde, no. Ne, díky, nemám zájem. Tady ten Strix, bohužel už končím. Ale oceňuju to, že mě chtěl pozvat do party, asi byl rád, že hraju dobře. Každopádně já vám teda všem děkuju za shlídnutí, když tak dejte like nebo odběr, nebo napište nějaký komentář a uvidíme se u dalšího videa.